prvního dnešního hosta. A tím je Jindřich. Jindřichu, dobrý večer. Já jsem rád, že jsi dorazil do Afér. Posaď se. Připouštíte, že je vám sympatická, že s ní více komunikujete, že u paní navrhovatelky může, dejme tomu, vzniknout domněnka, že byste mohl být nevěrný? Já, co bych k osobě slečny Marty dodal, je to prostě vysokoškolská studentka, která má určitý přehled o životě, dokáže se bavit, má solidní názory, dokáže se bavit i s o generací staršími lidmi. Jo, takže tam se v podstatě, posteli, to určitě. Ale tam nejde o nějakou postel, ale prostě dokážeme opravdu rozebírat věci běžného života. Dobře, dokážeme o těch věcech rozumným způsobem komunikovat. Mám pocit, že mě moje žena podvádí. Jak jste na to přišel? Pokaždý, když přijdu domů, cítím parfém, který nepatří ani mně, ani mé ženě. A to je všechno, pane... Michal Krom. To je všechno, pane Krom? Ne, je toho mnohem víc. Povězte mi, pane Krom, chcete znát pravdu? No jistě, že chci znát pravdu. Proto jsem za vámi přišel. Tam máme krev. Nebo přepadá nic, o tom si zvrám. Opatrně. Je to čistý. Je. Dobrý den, dobrý den. Dobrý večer. Dobrý večer. Jste na jen? Stojte! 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 Dajte to! Otočte se! Otočte se k té stěně. Blíž ke stěně. Ruce opřete je. Roztáhněte víc nohy. Hlavu si opřete. Pojďte, pomalu se otočíme. Ten už je kde? Otočíme, nůž tady, prosím tě, jo? Jasný. Nůž je tady. Kde je? Jo, mám tady ho. Tady je nůž, jo? Rozumím. A my jdeme k tam. Ta 104. Já jsem to chtěl jenom vysvětlit, chtěl jsem si s ním promluvit. Dobře, to si promluvíte, ale jinde. Ale na poslední má, jo. Otevři mi dveře. Budu chtít právníka, no? Právníka potom, jo? Chci právníka, no. Teď určitě řešit nebudeme. Pozor na hlavu, nejdřív nohy. Hlavu. Tak, nohy tam dejte. Dobrý den. Dobrý den, pane. Já jsem Pavel Hoblík a jsem tesař. My Hoblíci, u nás jsme už pátá nebo šestá generace tesařů. A to jméno vlastně vzniklo tak, že nějaký praděda, vždycky, když ho uháněli z prací, tak říká vám ještě párkrát, přiložím Hoblík a máte to hotové. Můj syn ví, co se sluší a patří a byl vychován jako velmi slušné dítě ve slušné rodině. Hodně jsem v jeho výchově apeloval na tradice, kterými se naše rodina zaobírá už od nepaměti. Jsem rád, že Jindřich je pochopil a stojí při nich. Určitě je pak předá zase svým potomkům. Mám také velikou radost, že bude mít svatbu ve stejné farnosti jako já a jeho matka. I to už je taková naše malá rodinná tradice. Možná na něj někdy pohlíží vrstevníci s opovržením. Ale to je jen proto, že nerozumí tradiční rodině. My jsme národ, který vyznával křesťanskou víru. To, že se od ní mnoho lidí odvrátilo, je velmi smutné. Jo, tohle tam že on nosí takový ty standardní věci, možná nějaký. Když jsem nahlédl do kabelky, zjistil jsem... Mi neřeknete, co se tady stalo. Našel jsem tu tašku tady nedaleko. Našel jste tu tašku? Jo, leželo to u cesty, tak jsem ji zvedl a... Jo. A vzal jsem ji, nikomu jsem nic neukradl. A co jste chtěl dělat s tou taškou? Nemáte u sebe nic. Podívej se tak na ní! Pane, jo. Říkám, že jsem nikomu nic neudělal. Dobrý, to si u nás říkáme všechno. Jo? Takže tak já ještě kvůli ty k***y, bo nepůjdu sedět, jo? Pane, teďka jste v režimu zadržení, jste zadržen, budeme u vás v prohlídku. Co jsi to vymyslel na mě? Uklidněte se.
Jo, ruce dozadu. Jednu dejte. Si přikládám pouta, jo? Jo, můžem. Uvolněte ty ruce. Jako jeden. Já vás tady opřu o vozidlo. Zrovna se vás zeptám, jako se vás ptal předtím kolega. Máte u sebe zbraň? Tiše. Si to zasloužíš, ty. Jo. Jdu do p***, já jí spasu. Pane, uklidněte se. Pane, uklidněte se. Víc si dáš taky na p***. Je doma. Něco, co jsi udělal, ty? Ticho, udělal. Ticho, nikomu jsem nic neudělal. Tiše. Kurva, našel jsem to. Tam tiše. Auta. Jo. Sakra ženská, stůjte! Dobrý den, ulice, jdete se, jak je oblečený. Co pak se děje, pánové? Když jsme to dotáhl tak daleko, že jsem na vás zavolal policajty. Takže pan Holý, ano, takže už vím, odkud vítr vane, ano. Přijde vám to normální se tady takhle promenádovat? Dobrý den. To nechte na nás, jo, dobrý den. Prosím vás, tady na... Až jsem se tam zavolal. Když tady promenátujete nahy a trošičku tady pohoršujete jako jeho děti. Vás, tohle to je můj pozemek, tohle to je můj dům a já si ve svém domě můžu dělat, co chci. Pan Holý mě neustále zasahuje do mého soukromí. Jak vám zasahuje? No, protože už mě několikrát na to upozorňuje, že... Ano, upozorňuje, že se tady předvádíte před mýma dětma nahej. Prosím vás, ale já, když se jdu koupat, vy se snad chodíte koupat oblečený. Podívejte se, počkejte, já teďka mám do toho skočím. No. Tady ano. Pan soused nám ukázal video vyloženě, když se tady promenujete na balkóně, jakoby úplně nahej. Jo? No. To trošičku v pořádku, není potřeba od vás občanský průkaz, jo? Vám, promiňte, že vám skáču do řeči. Vy zaměňujete nudismus a naturalismus se sexualitou. To jsou dvě diametrálně odlišné věci, prosím. Ne, ale vy jste se musíte na druhou stranu uvědomit, že byť jste na svém pozemku... Jste porušil a už by... My chápeme, že teďko máte, pan soused říkal, o ztrátu vaší matky. Proto no, máme pochopení. To nás mrzí samozřejmě, ale to vás neopravňuje prostě se tady takhle promenádovat. Jak tady zaznělo, Tibor na Slovensku bohužel není. Tibor je vedoucí celé skupiny. Ta skolabovaná žena... byla tadyhle Marika. Cože? Mariko, to snad není pravda. A žena, která odcizila od bankomatu moje osobní věci, byla tady Sabina. Při tom mém pátrání jsem se samozřejmě dostal až do dětského domova, kde obě dívky byly umístěny. Byly tam umístěny svými rodiči, kteří nezahynuli. On tam byl proveden potom výběr z té mojí karty a dneska už ty bankomaty mají vlastně záznamová zařízení, takže toto už je všechno doložené. Ona to má prostě na stole kriminální policie České republiky a v celé věci už. Tak povídej. Lidi, jak ty své příběhy píší, jaké skutečnosti tíží, tak ono spoza mříží, toho nevymyslíš moc a společenské dno, když začne noc, najdeš bez větších obtíží. Já nemám v plánu tohle dělat na pořád, špína byla je a bude a to nemusíš být byrokrat. Ne, našel jsem výsledek a tak vám to teď říkám. Ano, je to pravda, pane, vaše madam má nápadníka. Chodí za ní pokaždé, když vy jste v práci, nechtějte vědět, co se děje na vaši matraci. Tady máte fotky, peníze, prosím na účet. Támhle jsou dveře, tak mi tady neskučte. Nevěřil bys, kolik toho moje oči vidí. Lidi přicházejí na to, že to vlastně láska není. Každý doufá v opak, proto si mě najímá, když má ten pocit, že by tě smrdí cizí kolínská.